Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu o povídání, já bych to řekl takhle, o významných osobnostech katedry tělesné výchovy a sportu Ústecké univerzity UJEB. Já tady vedle sebe mám Martina Noska, konkrétně pana doktora Martina Noska, odborného asistenta tady u nás na katedře tělesné výchovy Univerzity Jana Evangelisty Purkyně. No a Martine, já tě hned v úvodu představím. Krom samozřejmě toho, že působíš zde na katedře, tak si šéf trenérem nosáčský týmu. Vidím, že máš i triko, o tom si určitě popovídáme, co to je za tým a co všechno umíte. Mezi dorostenci si byl mezi olympijskými nadějemi. Současně si se stal mistrem České republiky mezi dorostenci. Byl si se štafetě se Standou Řezáčem, kdo sleduje běžecké lyžování, určitě toto jméno je velmi známé. Jsi členem metodické komise běhu na lyžích na svazu lyžařů, jsi ženatý a máš dvě děti. Martine, zapomněl jsem na něco? Já myslím, že asi to bylo vyčerpávající. Já moc děkuju, že jsi udělal čas tady na nás, protože dnešní debata bude o bílé stopě. Budeme se bavit vlastně o běžeckém lyžování a vůbec my sedíme u tebe v pracovně, v kabinetě a je vidět, že Martin žije běžkováním, nebo dále se to také nazvat, respektive lyžováním, protože nejenom běžky, ale i sjezdové lyžování a je tvoj náplní. Takže jsem velmi rád, že za sebou máme takové krásné prostředí a hned vlastně první taková otázka. Takový ten průřez té tvé kariéry. Ty běžky byly vlastně hned ta jistota, že ty jsi věděl, že budeš vlastně dělat běžecké lyžování, nebo jsi koketoval i s jinýma sportama? No, bojí se divit, ale já jsem, samozřejmě jsem z Jablonce nad Nisou, takže tam je to jasné, že to je sportovní město, takže tam nebyla jiná volba, než se vrhnout na nějaký sport, ale v běžeckém lyžování jsem se opravdu dostal jenom náhodou víceméně, že jsem 14 dní chodil do fotbalového dílu, to je Elitex, Jablonec nad Nisou, ale ten míč mě prostě tam vadil, byl jsem sice všude první, ale ten... To běhání bylo dobrý, ale ten míč je vlastně... Ten balón prostě vadil mimo. Člověče, fotbalisti to mají opačně, že těm nevadí ten balón. Takže já jsem 14 dní chodil opravdu na ten fotbal a pak shodou okolností se můj pozdější trenér objevil ve škole. Mm-hmm. Dříve to byly takové ty nábory. No a ptal se, kdo by jako přišel na ty běžky, taky se podíval. Mm-hmm. Takže já jsem to šel zkusit a takhle to dopadlo. No. Je to celý můj život a Už jsem se toho nezbavil, ani se toho nezbavím, naštěstí teda, takže jsem rád. Kdyby si měl zmínit vlastně proč, dejme tomu tři slova, která vlastně charakterizují u tebe, pro tebe, z tvého pohledu běžecké lyžování, jaká by to byla? Tak já miluju sníh, takže pro mě je to sníh. Pak taková ta volnost, mm-hmm. ta je opravdu ta krása toho a pro mě je to život, takže já... Takové nějaké životní filozofie. V podstatě, něco takové životní filozofie. Mm-hmm. Tak asi říct. My vlastně tyhle taková povídání děláme i pro děti ze základní školy, shodoukonstí zdravím děti ze základní školy pod Vodovémem, protože primárně vlastně všechna ta povídání je pro ně, ale víceméně pro všechny je to svým způsobem taková osvěta do těch sportů. A právě kvůli tomu, že by to byla osvěta, třeba spoustu lidí přemýšlí nad vybavením. Dejme tomu, že mají nebo si budou kupovat a kolikrát vlastně se spoléhají na rady. Dejme tomu těch lidí, kteří je obsluhují, kteří jsou samozřejmě školení a tak dále, ale velmi často se v diskuzích vidím, proč kupovat takhle dlouhé lyže, takové lyže a tak dále. Pojďme k tomu vybavení. Kdyby si měl třeba doporučit, podle čeho se vybírají, dejme tomu lyže, jak by ti lidé si třeba měli vybírat? Tak těch faktorů je asi hodně, na kterých se musí vlastně brát zřetel. Prvním faktorem je určitě to, co chci, nebo respektive jakou technikou chci třeba se pohybovat, jakou mám ambici. Myslíš jako třeba klasiku a bruslení, to znamená, jo? Klasiku nebo bruslení, mm-hmm. nebo jsem opravdu závodník, aha, sportovec, aha, nebo jsem turista. To jasný, je v podstatě asi to nejdůležitější. Mm-hmm. Tím bych začal, takže pokud jsem jako začátečník, tak si určitě budu koukat v obchodě po nějakých turistických lyžích. Mm-hmm. Když jsem sportovně naladěn, a mám nějakou ambici, tak určitě kouknu na nějaké sportovně, mm-hmm. řešené vybavení a když teda
jsem závodník, tak samozřejmě koukám na ty závodní. Můžeme dát třeba i takový jako cenový rozptyl, protože kolikrát, jako já vím, že v těch krámech to je jiné, ale dejme tomu třeba, kde cca se bavíme o nějakých turistických, třeba v cyklistice, tam třeba bych teoreticky jako tušil, tak třeba když se kupuje kolo, já nevím, za 15, 2000 nebo 3000, tak bych věděl, že se dlouho tak nevydrží, takže třeba takový ten cenový rozptyl, takové té turistické, aby těm lidem ty běžky nějakým způsobem vydržel, jestli bys dokázal nastřelit. Turistická lyže se dneska dá pořídit v takových těch obchodech sportovních, tak se dá pořídit kolem 2500 do 3000 korun i s vázáním, což si myslím, že je docela dostupné. No a závodní běžka, ta se pohybuje kolem 15 000 například. Tady mám zrovna, a? Můžu ukázat. Tak to je skvělý, že to máme u sebe hned. Tady jsem využil příležitosti, to je třeba závodní běžka, ta moderní, toho závodního typu, a ta teda, ta cenová relace u ní je teda kolem 15 000. Jasně. V čem se liší ta závodní a ta turistická, jestli můžu? No tak hlavně je to ve váze, v konstrukci a z toho, a hlavně v materiálu, ze kterého je vyrobaná. V podstatě to je nejdůležitější. Turistická liže je těžší, je trošinku širší, hlavně má trošku jiný materiál, podstatně jiný materiál, ze kterého je vyráběna. Tahle ta liže je relativně lehká, takže jsou odlehčené materiály. No a to podstatné je tady v podstatě na té skluznici, ten polyetylen, ze kterého se vyrábí ty skluznice, tak tady je vysoce molekulární, má různé aditivy, které zlepšují tu skluznost, takže to je podstata. Velmi lidi rozlišují, když to ještě jako shrnu, třeba, že to jsou liže na takzvaně klasiku a bruslení, že jo? A tohle to je zrovna liže na bruslení? Tohle ta liže je zrovna na klasiku. Aha, vidíš to? Tak ano. Takže tím dalším faktorem je samozřejmě teda ten styl, který ten daný člověk chce preferovat. Aha. Pro klasickou techniku jsou ty liže delší, jsou malinko měkčí z hlediska konstrukce, tam se využívají trošku jiné materiály uvnitř té konstrukce. Když je takové doporučení, když bych mohl, tak plus přibližně 20 cm k postavě je klasická liže. Fejš. Jasně. Než je výška postavy. Co se týká bruslení, tak tam vlastně ta liže je kratší. Mělo by to být asi tak plus 5 až 10 cm, než je výška postavy. Ta liže konstrukčně je tvrdší, protože prostě potřebuje mít trošku, má jiný způsob odrazu. Hlavně u té bruslařské liže se odrážíme z hrany, takže ta tvrdost té liže je tvrdší než ta klasická. No a jinak se vlastně konstrukčně to trošku ani neliší nějakým zásadním způsobem. Skluznice také, pokud kupují závodní, tak ta má stejné vlastnosti jak klasická, tak ta bruslařská. Tam hraje tam se roli ještě hmotnost toho člověka u té liže? To znamená, že při výběru liže ještě musím zvažovat svoji hmotnost? Nebo? Samozřejmě, když budu jako amatér a budu si kupovat tu turistickou liži, tak tam si je spíš důležitá samozřejmě ta výška. Oni i ty výrobci z hlediska výšky postavy, tak mají takové ty predikční tabulky, že výška postavy přibližně odpovídá nějaké hmotnosti, takže už vlastně to mají trošku definováno, že výška prostě té liže má nějakou vlastně rozptyl hmotnosti, jo. A co se týká jako té hmotnosti u těch závodních liží, tam je to docela důležité. Tam opravdu ty závodníci to mají přesně na svoje míry, to znamená, ať už to je výšková, tak vlastně hmotnostní. To znamená, že třeba i výrobci jako vyrábí speciálně pro závodníky liže, tohle to funguje. Ano, ty mají speciální edici, jasně. Kdy opravdu ten závodník má přesně na sobě dělanou liži, z hlediska hmotnosti a z hlediska vlastně výšky. Pokud si sportovní liži, tak už taky musím trošku přemýšlet o té hmotnosti, takže i vlastně ty výrobci uvádí. Já tady taky můžu ukázat třeba tohletu liži, to je také samozřejmě ze závodního programu. Tady vlastně je taková jo, vidím, vlastně ano, nálepka, 70 až 90 kg. Jasně, jo? Aha, jasně. Takže můžeme ukázat na kameru, nevím, jestli to je vidět, ale... Jo. Takže většina těch výrobců opravdu uvádí určitou hmotnostní rozptyl a pak vlastně pokračuju z těch parametrů
vejška, vejška postavy plus teda nějakých těch 10 nebo 20 cm. Mm-hmm. No. Tak to bychom měli lyžet, ale vybavení pro běžkaře jsou samozřejmě hole. A tam je podle mě i, protože velmi často se na kurzech setkáváme s tím, že nám studenti přijedou s holema divné ze sjezdovek. Že jo? Takže jsou, jaká je vlastně taková ta optimální délka hole, dejme tomu na tu klasiku a na tom bruslení? Tak hůlky jsou vlastně také zase, pokud pracuju nebo pokud se chci lyžovat klasickou technikou, ano, tak výška postavy minus respektive 83% asi tak, tak to je závodní výška za 83% výška postavy. Logicky nebudu nebo laicky teďka no. Laicky, tak je to po vlastně po rameno. Po rameno je to pro klasickou. To znamená takhle bych měl, takhle bych měl mít. Tak, to je asi ideální výška pro klasickou techniku. Tak to já si můžu nechat i sjezdový hole. Moje sjezdový hole. Co se týká bruslení, tak tam je to po bradu nebo po pusu v podstatě na někde ten rozměr. Jasně. To je nějakých 90%. Takže sjezdový hole kolegy žáka, pokud následují studenti, tak budou vědět, přesně, jasně. Přesně tak. Ta výška těch holí je docela důležitá pro vlastně provedení té techniky, takže určitě bych to také nepodceňoval. Ve závodním lyžování určitě jste zaznamenali, pokud to někdo sleduje, tak že se jezdí hodně soupáč tak, a ano, asi to je jedna z otázek lety, potom taky. Jedni z před třemi lety vlastně Mezinárodní ta lyžařská federace tak omezila výšku těch holí pro klasickou techniku z důvodu právě toho dominantního nástupu soupaře, kdy ty závodníci používali další ty holé a měli svým způsobem výhodu v rychlosti toho pohybu. No. Takže oni to omezili, kdy vlastně na závodech se měří opravdu výška postavy, měří se jim hole, kontrolují si jen to přesně podle toho rozměru, který mají mít. To je 0,83 výška postavy. Tak, mám lyže, koupil jsem si hole, boty. To je asi taková ta další věc. To znamená, já vím, že tam máš boty tady někde. My jsme se dohodli, to bude dynamický. Tak ano, přesně, to je naopak krásný. Multimediálně dynamický. Ano, takže tady máme vlastně dvoje boty. Já jsem si vzal, ale prostě můžeme říct diváky, které jsou vysušený, nesmrdějí. Tak, bota je hrozně důležitá z hlediska přenosu vlastně těch sil přes botu a na tu lyži, takže ta bota taky vlastně, pokud chci bruslit, jezdit skateový lyžování, tak musím mít trošku botu, která tomu je uspůsobená. To tady má že kloup nějaký takový, jasně. Vlastně, hlavně komín tak je trošku zvýšený, využívají se různé suché zipy, takové ty zapínání. Ale co je vlastně rozdíl mezi bruslařskou botou a klasickou botou pro klasické lyžování, je podešev. Jo? Ta pro klasické lyžování ta podešev musí být měkčí, protože vlastně dochází k odrazu ze špičky a obheňbám to. Takže, jasně, takže tohle, ta musí být jasně, měkčí, jasně, než to u toho tohle vlastně to opravdu nejde vohnout. Takže ta podešev musí být vlastně pevná a právě díky té pevnosti se mnohem lépe vlastně přesouvá ta síla z toho odrazu přes vázání a lyži do odrazu té. Takže teoreticky, pokud by někdo vlastně chtěl si koupit boty na skate a potom chtěl jít klasiku, dejme tomu jizerku, tak by s tím měl velký problém. Trošku, samozřejmě, dá se to obět, ale není to komfortní. Takže pokud někdo vlastně laboruje s nějakým závodem, tak určitě se bude specializovat na ten nebo na ten způsob. Pokud ale jsem jako turista nebo jsem rekreační jezdec, tak existuje něco mezi. A to je vlastně i u těch lyží, tak i u těch bot jsou takové takzvané kombi boty, které vlastně mají tu podešev něco mezi, to znamená mají relativně měkkou, ale současně mají i zvýšený vlastně tenhle kotníkový prostor s nějakým upínáním na ten suchý zip, aby ten kotník byl pevný, jo, pro to bruslení. Protože tam ještě asi je důležitý s tím je spojen vázání, protože vím, že spousta lidí si třeba koupí boty někde na e-shopu a pak si dokoupí vázání, že to vázání nemusí na to pasovat, že to musí se ty lidi pohlídat, je to tak? Je to částečně pravda, naštěstí asi před dvěma lety vlastně došlo k určité normalizace, když to tak
když to tak řeknu. Já tady bohužel nemám nějaký starý, ale můžeme si to ukázat tady na zase tady na těch ukázkách, těch, přesně tak. V minulosti si vyráběly dva typy vázání, jedno vázání takzvané SNS, Salamon, který vlastně měl takzvanou vodící lištu a byl na speciální vlastně zase ta bota, měla speciální tady takový vlastně otvor, takovou drážku, jo. A to často dělalo opravdu problémy těm uživatelům nebo ti, kteří si třeba koupili boty a pak si koupili lyže a měli prostě jiný systém vázání, což byl problém. V současnosti došlo u Salamonu k takovému, jak bych to řekl, ukradení toho vlastně projektu, ano, takzvaného druhého systému, což je vlastně Rotafella. Ano. Rotafella, nebo teďka v současnosti už ty další výrobci přišli už relativně dlouho, Rotafella tu máme tamhle, tak jsou takové dvě drážky, které vlastně zakrásně zapadnou tady do těch drážek té boty. Takže Salamon přišel s tím takzvaným prolinkem, kdy teda vytvořil také vlastně systém těchto dvou drážek, takže dneska, když už si budete kupovat vybavení, tak není problém v moderní botě a v tom vázání, že už to není problém jako nahradit, respektive uspůsobit, jo. Ale pokud budu mít novou botu a starý systém vázání, je možný, že ten problém nastane. Mm-hmm. Já teď to rovnou otočím, protože to už půjdeme asi malinko možná k mazání, protože já ještě jsem viděl a znám jako se lyže se šupinama velmi často. Jaký ty máš názor na ty šupiny, což je na klasiku logicky, protože brusle s tím nejde, že? Takže když se budeme bavit o klasice. Jasně. To mazání samo o sobě je opravdu problém, proto řada lidí před nějakýma 10-15 lety spíš začala bruslit nebo preferovat bruslení. Výrobci samozřejmě lyží se snažili nějakým způsobem to zase vrátit, tu klasickou techniku, takže vymýšlel různé systémy. My tady bohužel standardní šupinu, takzvanou, což je takové vroubkování v oblasti odrazové komory, která je uprostřed klasické lyže, tak to tady nemáme, ale velice doporučuji pro začátečníky, velice doporučuji opravdu ty šupiny. Mm-hmm. Šupiny je skvělá věc, v podstatě bez udržbová. To se nemaže. V podstatě se to nemaže, v toto část nemažeme. Co musíme ale udržovat, tak je ta přední a zadní vlastně část, že se musí voskovat tak, aby to trošku aspoň jelo. Jasně, ale voskovat sjezdovejma předpokládám. Ano, to se tady asi k tomu dostaneme. Ty stoupačky, jasně. Aby děti nebo... Ty jsi zmínil ještě jeden pojem, odrazová komora. Co si po tím mám představit, prosím tě? A to je místo, které konstrukčně, když se takhle položíme tu lyži, tak konstrukčně vlastně každá lyže... Ona je vejš, teďka vidím, že není na stole. No a tohleto prohnutí já vlastně musím vyplnit buď voskem, anebo prostě mám tam ty šupiny a při jízdě na lyžích, samozřejmě když na to stoupne 80-kilový člověk, tak se samozřejmě ta lyže určitým způsobem prohne a odrazem se vlastně vyplní ještě současně. Se vlastně přilepí na ten sníh. Takže smyslem toho je opravdu do té odrazové komory nanést ideálně vhodný ten stoupací vosk. Jasně. A to je nějaký ten test, právě ten papírový test, pokud se nepletu, že tam zrovna dávám ten papír, že oni si ty lidi na to postaví, že jo, nějak. Ano. A vlastně ten papír kam dosáhne, to znamená tady teďka teoreticky já jsem se zasek, to znamená, že by se teoreticky, jako když mi na tom ten člověk bude stát, tak mi vlastně tady odtud, a tady se mi to zasekne sem, tak tady já vlastně v tomto místě bych mazal stoupací vosk a tam bych mazal skluzový vosk. Asi se tomu dostal bych zápočet? Ano, výborně. Dobře, Martine, co je tohle? Tak, jak jsem říkal, ty výrobci se snažili to nějakým způsobem zase získat ty klasiky zpátky, tak už řadu let se používal mohér, ale s nástupem vlastně nanotechnologií se ten mohér začal zlepšovat a on hlavně s tím pádem ty jízdní vlastnosti směrem dopředu, to znamená, já z mohéru se odrazím, tohleto je vlastně takový chlup. Dá se to přirovnat, jakoby... Využívali třeba
tulení pásy. Tak to jsem, to jsem se chtěl zeptat, jestli to je v podstatě poté, když přejedu, tak to krásně vlastně jede. Nesměru. A když chci zpátky, tak najednou to jako mi brání, jak, tak, jaký výrobky tam jsou. Přesně. Takže ty výrobci se snažili vlastně to zlepšit, synteticky vymysleli tenhle ten chlup, ten mohér, a nanotechnologie má vlastně vylepšili vlastně ty látky, takže, nebo respektive tu rozumím. No tenhle ten mohér je lepší, jasně, je kvalitnější, takže mohérovou lyži já doporučuji taky, ale musím říct jednu důležitou věc, na rozdíl těch šupin, které jsou vtlačeny do té sluznice, tak tady už se musí o tu lyži za prvé starat a za druhé už to trošku člověk musí umět, přeci jenom. To jsem se chtěl zeptat, jestli to závisí třeba na to se nemaže logicky, takže to jde na každý sníh? Tohle se maže. Maže tohle i tohleto? Tohle to se maže takovým speciálním vlastně roztokem, který zamezuje, protože jak asi všichni vědí, tak ve sněhu sníh je v podstatě, když je pevný, tak je jasný, ale má v sobě mikrokapenky vody a ta voda, když jsou nějaké podmínky, tak může namrznout, může vlastně vytvořit se led. A v momentě, když to namrzne a bude to led, tak to začne podkluzovat. Takže proto se vlastně na tohle tu část toho mohéru do toho syntetického vlákna vlastně natírá takový speciální protist namrzající roztok. Aha. Takže i to se musí vlastně udržovat relativně. Takže žádné lyže nejsou bez udržitelné. Já jsem se těšil, jsem říkal, tak počkat, tak koupím tohle, nemusím mazat a jedu. To tak úplně není, ale říkám, je to skvělý, ale musí to člověk jako vyzkoušet. Velice důležitá u lyže, která má tuhletu věc, to znamená ten mohér, ten takzvaný twin skin, nebo skinny skin se to jmenuje. Twin, že mají, některé firmy mají dvě, tak tady má tady zrovna jedna, tak velice důležitá je tvrdost té lyže. Právě to, co jsem říkal, to znamená na tu hmotnost danou toho člověka. Protože když budu mít velice tvrdou tu lyži, tak to neprošlápnu. A když měkou, budu smekat i na moheru. Jasně. Když to bude hodně měkké, tak naopak budu hodně drhnout. Aha. Jo? Nepojede mi to, nebude to takový ten zážitek, jasně, který by měl být. No. Ještě tady ukážu, jestli můžu ukázat. Určitě, no počkej, 100%, o to jsme tě vzali. Posledních asi před 2 lety vymysleli firma Fisher a Rossignol, tak vymysleli tady ten turmatik, to znáte, takové vázání, které v minulosti nikdy nebylo otočné, kdy vlastně sem se tady do toho prostoru dává bota a takhle se to zatne. Ale co oni vlastně vymysleli je, že pomocí jednoduchého mechanismu já vlastně si vázání můžu podle podmínek sněhových anebo mých vlastně dovedností, když třeba neumím tolik dobře jezdit, tak si to vázání můžu až o nějaké 3 cm posunout dopředu. A tím pádem vlastně začnu tlačit na této části té lyže a tím vlastně se mi zlepší odraz. Naopak, když mi to nepojede, tak to vázání posunu asi o 3 cm dozadu. Tady je taková vlastně, tady jsou čísla, podle kterých se řídím. A vlastně Rozumím, mi to pomůže v tom, že ta lyže bude rychlejší. A co ještě skvělý, že já to můžu vzít a... Jo, to bych zahodil. To bude můj, ano, to přesně tím končím já, protože já bych to posouval, jak bych to posouval, tak stejně by to nejelo. Ale co je skvělý, co ještě chci teda říct, jednu věc, je vlastně moderní lyže dneska se vyrábí už tak, že tahle ta deska už je integrovaná při výrobě. Mm-hmm. Takže v minulosti všechny tady ty se musely za náma, tak jsou vlastně vyvrtané díry, tím se to muselo vrtat a narušila se vlastně struktura té lyže. Což tady to vlastně je úžasný v tom, že mi to nenaruší, lehce vlastně tu lyži, respektive vázání, tak tam nasunu a je to, zacvaknu. Jasně. A jedu. Jasně. A neporuším, tím pádem velice skvělá věc. Super. Mazání liží. Totální alchymie. Já si totiž pamatuju, já jsem sliboval našim, že to nebudu sdělovat, a pamatuju si mého tatínka, který učí matematiku, že nám vždycky namazal liže a my jsme utrhávali jako i tu hlínu. Jako nejenom, že nám zůstala taková ta bakule toho sněhu, ale byli jsme schopni to otrhnout tak do půl metru i s hlínou. Prosím tě, jak se to maže tak, aby tohleto, takový ten základ toho mazání liží. Řekli jsme si, že mažeme v té komoře, to už asi tušíme, ale jak vlastně, podle čeho se vlastně maže? Já budem
tady na dlouho. já tomu rozumím. Ale nějak, pojďme nejdřív tomu laickému, takovému no. tomu, co si jako namažeme každý doma a že chceme jít tamhle někam, protože teďka v této době to běžecké lyžování je, si myslím, jeden z možností, kam vypadnout, že jo, v této koronavirové době. Tak pojďme říct takové to laické mazání pro to domácí užití a pojďme jako k tomu profesionální mazání, dejme tomu na těch opravdu profi závodech, kdy to je fakt jako totální alchymie. Tak vidím, že vyndáváš vosky. Já jsem zase dynamicky. Tak to je pořád. Ty vosky, když přijdete do obchodu a nebo chcete opravdu mazat lyže, tak nejlepší je to dát někomu, ať to namaže, kdo to umí. Nikoho nemám. A když nikoho nemám, tak si musím nakoupit něco, takže existují prostě mnoho firem, které se tím zabývají. A základní rozdělení těch vosků je skluzové, to jsou takové ty sjezdařské. Ano, rozbalím, povídej. V podstatě syntetické takové svíčky to jsou, obsahují různá aditiva, která zlepšují skluznost a tak dále. Mm-hmm. Mají různou barvu mm-hmm. a jsou tím pádem na různou vlastně, na různé sněhy, mm-hmm. které odpovídají teplotě vzduchu těch podmínek. Takže když budu vědět, že dneska je -2, tak se podívám, který bych měl mazat. Červený, takže vytáhnu červený. A skluzový vosk se nanáší buď ve formě takzvaně narychlo, to znamená ukázat. Takže když se vám nechce, tak prostě a nejde vám to, tak prostě vemu takovéhle tenhle ten vosk. A on tam zůstává, to je vidět. Musíte mít korek, anebo dlaň a trošinku rozkorkujete. Ono se vytváří teplo a ten vosk se... Jasně, a to zmizel takový ten film, co tam byl. A on se trošinku naváže do té skluznice, mm-hmm. jo, malinko. Lepší varianta je, že využiju prostě žehličku. To jsou takové speciální žehličky, kterým se vlastně tak přesně úplně stejně... Ne, na pařovačku. Na pařovačka bez vody by taky šla. Jo. Tak se nanese vlastně ten skluzový vosk, zažehlí se a nechá se vychladnout. Co je nutné, tak potom ten skluzový vosk, aby mi to jelo, tak takovou speciální plastikovou štěrkou musím stáhnout. Tak. On zůstane vevnitř v té mikrostruktuře a funguje a odpudzuje vlastně ty mikrokapénky. Do určité míry, do nějakých třeba 20, 30, 50 kilometrů. Pak se tam lyže zanese nečistotami a přestává mít svoje vlastnosti způsobé. No. Tak to znamená, že i tu lyži na klasiku v podstatě namažu mimo tu stoupací komoru s jezdovým voskem. Tak. A co s tím? Že jsme jak v receptáři. No, dobře. A co s tím? Ohledně pěstování zeleniny, to je ta druhá debata. To je to potom. No a co ty stoupací teda? Jestli ještě potřebuješ? No a na bruslení to samozřejmě dělám po celý, jasně. Na to nezapomeňte, aby to opravdu... No a s tím stoupacími vosky, tak tam si musím uvědomit, taky je sníh. To znamená, že jo, ochutnám, když je žlutej, nejíst. Žlutej sníh znebrat, jo, ale v každém případě ne sníh z hlediska struktury. To znamená, když z ní udělám kouličku, je takový ten sněhulákový sníh, anebo je sypkej, tak používám takzvané tuhé vosky. To jsou takové. To znamená, když je sypkej, anebo z něj jsem schopný ještě, dokázat to. Tak, takže, a počkej, jaký je ještě ten mezi jiný? Ledovej a, jo, dobře. Ledovej a mokrej. Jo, dobře. Jo. Jsi nevěděl, ne, to jsem se dostal, přemýšlel. Tak používám vlastně vosky takzvané tuhé, jo, které se zase mají, každý vosk má teplotní rozsah. Jo, stejně jako u těch. Se podívám zase -2, nejčastěji používaný vosk v České republice od firmy této, nebudem dělat reklamu. Můžem, klidně. Od firmy Swix je 45. Nikdo nás neplatí, 45. Třeba začnou. Takový univerzální vosk na právě ty sněhy od -2 do -6, tak ten já mažu opravdu hodně času, třeba teďka poslední 14 dní. No a podle teploty vlastně opravdu, oni i ty výrobci to udělali od teplých barev, to znamená žlutá, červená, fialová, až pod studené, modrá a zelená, takže tomu odpovídají i teploty vzduchu. Jo? Když je, takže to, a to mažu zase do té mazací komory. Roztírá se to korkem, doporučuji v několika vrstvách, 2 až 3 vrstvy, a
Snažím se nemít ty bakule, jako si měl ty. Jasně, ale nežehlí se to teda. Nebo žehlí. No, žehlí. Žehlí se to taky. Žehlí se to taky hlavně při podmínkách, kdy to je hodně zmrzlý ten sníh třeba. A nebo když si je tu nějakou 50, 70, 90, tak se to zažehlí, protože v momentě, kdy se to upraví teplotně, tak to tam vydrží díl, jo, na té lyži. To znamená, že zažehlím, nebo rozetřu, Nechám vychladnout, to rozkorkuju a dalších několik vrstev používám. To znamená, tenhle ten strávám, ten sizdovej, a ten stoupací jenom zažehlím a nechám bejt. Technologicky, když já mažu závody, když se připravu na závody, tak den předem si připravím lyže se skluzovým voskem, takže namažu, seškrábu, připravím si to podle podmínek, podle předpovědi a v den závodu, hodinu před startem, půl hodiny, mažu právě ty odrazové vosky. Tak. Jo? Podle aktuálních sněhových a teplotních podmínek. Dobře, a v čem je rozdíl toho profi mazání na těch profi závodech a toho klasického, co jsme si teďka zmínili? V čem ty profici jsou jiný? Profici jsou jiný v tom, že používají mnohem kvalitnější vosky. Kolik stojí takový běžný voz? Tenhle tady vidím, že máš nějaký stovka něco. Tak to je levnej, to je hodně levnej, ale takovýhle vosk profi, já ho tady asi nemám, tak stojí kolem 600 korun. Ale zase ta životnost je dlouhověká víceméně. Mm-hmm. To zase tyhle ty tuhé vosky se za stolik nespotřebávají. Mm-hmm. 600 korun stojí třeba od firmy Skigo. Mm-hmm. Jo. Takže jsou kvalitnější. Jsou kvalitnější. Oni vlastně obsahují, nebo ještě musím říct jednu věc, že vlastně obsahují fluor v sobě, proto jsou tak drahé, ale od vlastně tohoto roku budou od 21. července, mám pocit 2021, budou v závodním lyžování zakázány veškeré fluorové vosky. To znamená vosky, které obsahují aditivum toho fluoru. A takže závodníci budou muset používat, teďka budu asi trošku mluvit hodně odborně, hydrokarbonové, to znamená takové ty bez toho přídavku toho fluoru, pomalejší. Ono už to mělo platit od letošní sezony v závodním lyžování, v tom světovém poháru i v biatlonu. To mělo platit, ale odstoupili od toho, protože měli špatný vlastně ten měřící přístroj, který vlastně nebyl 100%. Což může být někdy problém, že jo? Takže kdyby jim závodníkovi zjistili po závodě, že tam má zbytky fluoru, tak bude diskvalifikován od 21. července. Což v současnosti nebylo prostě přesný, takže od toho odstoupili. No, jsou v tom velké peníze a týmy mají nakoupeny vosky třeba za 300 tisíc, že jo? Možná za 500 000, nevím, já zase nevyznám. Jenom náš tým má vosky za 60 tisíc a to jsme takový mini tým. Dobře, krom toho, že ty vosky jsou vlastně kvalitnější, je tam jiný rozdíl v tom nebo ne? V tom mazání mezi těma profíkama. Tak ty profíci využívají více variant, různě to kombinují. Že míchají. Míchají, což myslím, že ty rekreační lyžaři to můžu taky zkusit, ale je to otázka určité vlastně dovednosti, kterou se musí naučit. No. To nám nešlo, protože my jsme to míchali s jehličím potom, když jako nám to zase ujížilo, tak jsme... Takže to mazání vlastně u těch profíků je taková... Tady by to bylo na další 2 hodiny, to mazání, ale... Ten základ asi stačí, ale my jsme se ještě bavili o jedné věci, že každá ta lyže vlastně, ti profici si vybírají vlastně i jako lyže, protože každá ta lyže je, i když je stejná, tak je jiná, že jo, je to tak? No ten pár se vyrábí vždycky jako k sobě, že jo, zvlášť, ale ten přístroj, který to vlastně tlačuje a dává do sebe, tak může vlastně tu lyži mít trošinku jinou vlastnost, jinou tvrdost. Ano. Jo, prostě ten závodník opravdu má k dispozici 40 párů lyží
a určitým zkoušením té skluznosti zjistí, že nějaký lyže... Přesně tak, tak zjistí, že na určitém typu sněhu prostě jedny jedou mnohem lépe než ty další. No. Mm-hmm. Takže to je taková zvláštnost, ale prostě takhle to je. To je potom takový to zkoušení, že oni namažou ty lyže a zkoušejí se volně vlastně sjet tak z toho kopečka a testujou vlastně i to mazání, včetně těch lyží. Kam dojede nejdál, samozřejmě vždycky každý závodník chce mít lyži, která jede. Mm-hmm. No, to vidí, asi lidi koukají na závody v biatlonu často, nebo i běžeckým lyžování a nedávno bylo vidět, že Francouzi ano, třeba ano, ano, no. Prostě a to je důležitý. No, kolik to je v naštvání přímo, no, když tomu... někdo předjede, tak jsem naštvaný a chci ty lyže zahodit a říkám si, ale to asi líp namazám, nebo lehčí lyže. Kolik procent, dejme tomu výkonu, je mazání lyží? Uvádí se, že z hlediska rychlosti té lyže, tak je velice důležitá konstrukce. To říkají asi kolem 50% dělá konstrukce a kvalita té skluznice. Mm-hmm. Jo, 50%. Přibližně 30% dělá vlastně skluzovivost, třeba 20% ten odrazový, ale ono to je těžko takhle asi říct. Ale opravdu dneska všichni týmy mají k dispozici to nejlepší a všichni mají všechno, to znamená, je to o tom vybrat správný vosk. A těch firm, které se zabývají tou výrobou těch vosků a prodejem, tak je, já nevím, 20 třeba. Takže ten v závislosti na velikosti toho servisního týmu musí třeba vymyslet 30 variant a tu prostě různě vybírají. Hmm. A co ještě nejdůležitější, no? Možná jsem to opomněl, já jsem zapomněl na strukturu té lyže. Ale já nevím, jestli o tom mám vůbec mluvit. No tak ve slušnosti, rychle pojďme k tomu. Struktura skluznice, to taky určitě diváci asi někdy slyšeli, to je v podstatě vroubkování v té lyži, které zase zlepšuje rozvod těch mikrokapének po té skluznici a tím pádem to vroubkování zase je několik různých takových přípravků, které ten vroub udělají různým způsobem a to je taky sama o sobě další alchymie. Mm-hmm. Martine, pojďme malinko k takové té specifičnosti těch běhů a takových těch dálkových běhů, protože já jsem se tady se dívám, že máš triko z Vasáku takzvaně, vím, že jsi jel Jizerskou, máš tady medaily z Vasáku, máš tady pamětní medaily z Jizerský, máš tady další cenu. Ano, přesně tak, takže takové ty dálkové běhy ty jsi jel. Dneska já jsem se s koukoností, když jsem se jako připravil na tu besedu, tak jsem si vyjel ten kalendářský klasik, vím, že už nějaký závod odjel, ale z těch takových těch typických závodů, samozřejmě Jizerka u nás nejbližší, ale jaký závod, dejme tomu, je pro tebe, dá se říct, nejtěžší a jaký třeba nejkrásnější z těch závodů, jestli bys nám je mohl malinko víc přiblížit? Hmm. Tak já jsem jako amatér už, jo, takže já už jezdím tam s těma hobíkama vzadu, ale já jsem samozřejmě se na tuhle otázku připravoval a nejtěžší závod, budeš se divit, tak pro mě nejtěžší závod je Krkonošská 70. Takže to je úplně jiný, vlastně, když se to jasně. Než Vizmaský Classic, tam je totiž strašně velký převýšení. Začíná se strašně do kopce. Převýšení. Mám pocit, že to je přes 1000 metrů a těch 70 kilometrů se opravdu nechá jet a mně už se párkrát stalo, že jsem tam umřel takzvaně, když jsem dojel na Černou horu po čtyřech a viděl jsem lední medvědy a kytky, které tam nebyly samozřejmě a měl jsem hrozný hlaďák takzvaně, to zase jsem fakt nemohl, potřeboval jsem na jízdce. Takže to by mi i kolega Ota Louka potvrdil. Takže pro mě opravdu těžký závod je ta Krkonošská 70. To se jezdí bruslením. To jsem se chtěl zeptat právě, že tam není klasika. Je specifický v tom, že když člověk nemůže, tak opravdu pak přestane cokoliv fungovat. Když to u té klasiky, když nemůže, tak dojde k nějakému fúzi, takovému tomu turistikování, tak začnu tě předjíždět ty turisti, jo, který tam jdou fandit a ty řekneš, no tak to už jsem na tom špatně, ale furt jdeš a u toho brustení tam se zastavíš a končíš. Takže ne, tak co se týká těch velkých závodů, který jsem měl, tak
Těžký je Vlasův běh, když jsou těžké podmínky. Ten je nejdelší, že jo, z nich. To je 90 km. Když jsou těžké podmínky, tak opravdu se to nechá jet, těch 90 km. Kolik jsi to jel čas? Já jsem to jel třikrát a nejlíp jsem to jel 5.15 a nejhůř 5.30. No. Tak to je 15 minut. 5.15, no, tak zrovna to jelo. Tam byl dobrý čaj na občasovačce někde. Tam mají borůvkovou takovou jako šťávu, říkají tomu bolívka. Jo, je fakt, to jako, fakt. Je to takový strašně sladký. Mm-hmm. Ale to je opravdu těžký ten závod, protože z těch 90 km se i já jako člověk, který miluje klasiku a střídavý styl, tak jsem podle mě takových 60 km jeho soupaž taky. Mm-hmm. Ten prostě po těch pláních. Mm-hmm. Seš třeba sedřenej nebo něco, je ta nějaká taková příprava, že se namažeš, jako se na maratony lidi si mažou pod paží nebo ne? No, dostal se teďka k Vánocu takový krém jeden, rodina ví, který se, ale to tady nemůžu říkat, ale ne, to se mi nestane, to se mi nestalo, ale co se mi stává, jak mám puchy, že teda jako na rukou, ruka, fakt. Na ruka, no, to je jako, co se mi občas stává, že nějak špatně si zapnu suchý zip u rukavice nebo u toho systému té hůlky a tak ty puchyře, no. To, že pak nemůžu dva dny chodit, to bývá i po klasických půlmaratonech, se někdo zaběhne, ale třeba když chce někdo vasák, musí se kvalifikovat nebo stačí se přihlásit a jedeš? No, nejtěžší na Vasově běhu je to se tam dostat. Právě, no. Tam vlastně ta registrace, když jsem začínal před těma asi, když jsem jako, mě to zase chytlo, když jsem měl krizi středního věku zřejmě před 10 lety, tak jsem se přihlásil úplně bez problémů. To bylo rok 2012, mám pocit, 2011. Vždycky ta registrace je v dubnu. A já jsem se přihlásil někdy v květnu. Jo, jsem se rozhodl, že to jednou za život chci zkusit. No a teďka už je to tak, že během 15 vteřin těch 15 800 míst je prodaných těch. Takže nejtěžší na vasáku je se tam vůbec dostat. Aha. Mám pocit, že to je jak bostonský vlastně maraton. Takže možná ještě, no. Takže může to vlastně běžet každý. Žádná kvalifikace není. Devo to si vychytat to místečko, že prostě ti to někdo klikne takhle. No a ono to je asi, teď je to tak, že tím, jak to běžické lyžování posledních 10 let opravdu jde nahoru a je hodně populární, tak i tyhle ty závody díky televizi, díky televizním signálům, těm přenosům, které jsou, tak to chce jet každý, takže většinou to je tak, že lze to udělat přes cestovní kancelář. Mm-hmm. Jo, která, takže, tam... která vlastně skupuje čísla, pak to nabízí jako zájezd. Mm-hmm. Mám ještě dotaz, to je takový ten jako nejdelší, ale kdyby si chtěl doporučit třeba, který v úzovkách je pro lidi, kteří by si to chtěli zkusit jako nejlehčí, to znamená, jestli Jizerka, to je nejblíž asi svým způsobem, ale třeba takhle v tom zahraničí, kdyby někdo pátral, jaký z těch jako takových těch delších závodů, někdo Jizerku a chtěl by ještě nějaký jiný jako někam. Jaký bys mu doporučil? Nejlehčí. Nebo nejlehčí, takový jako, který stojí třeba za to jet? No, krásný závod je Marcellonga. Mm-hmm. Opravdu to je moc hezký závod, hlavně svojí atmosférou, protože to probíhá v údolí Val di Fiemme. Mm-hmm. Prvních 18 km je do kopce mírně. A to je krásný. Takový stojky, kde úplně žasnu, že já jedu střídavým způsobem a oni to všechno jedou soupaž. A zpátky dalších 50 km, tak pak je v Kanadě je obrátka, pak je 50 km značený v té mapě sjezd, ale to žádný moc sjezd není, to furt jedeš podle potoka a furt pícháš jako někdo. To je krásný závod a hlavně on je řešený tak, že se projíždí takovýma těma vesničkama. A v každý vesničce... To jsem viděl v televizi, jo. V každý vesničce jsou prostě davy lidí, pokud samozřejmě není koronavirus, a ty fanděj a oni dostávají takový noviny, ve kterým je startovka. Takže oni vlastně každý číslo hnedka vědí, kdo jede. Aha. A takže ti fanděj s tvým jménem. Tak to bylo úplně úžasný, když jsem to poprvé. Já jsem startoval z poslední vlny, protože tam se jezdí po vlnách, když to Vasův běh se startuje 16 000 lidí nebo 15 800 najednou. A u té Marcellongy díky té propustnosti trati, tak to je po nějakých 500 lidech, tak jsem startoval asi z 12. vlny.
No, takže jsem všechny předjížděl a oni vědí, ty diváci, když máš číslo 7000 a jdeš mezi těma, který mají 1000, tak jsem tam jel a oni, oh, bravo, Martin, bravo, takže to bylo krásný, no. Takže jsem pak nemohl dva dny zvednout ruce z těch soupažů, to je věc druhá, ale to je krásný závod, no. Na konci toho závodu je stoupání nádherný dvoukilometrový, kaskáta se jmenuje. Tam už nikomu nefungují liže, ty stoupací vosky. Ale dole stojí takový tým prostě mazačů, který mají speciální sundají tě takhle z liží, přijedou takovým speciálním mazacím stolem, dají ti tam klistr, protože to už je většinou kolem nuly, a po těch 3 hodinách a začínáš stoupat. No. Tam už stejně vidíš lední medvědy a těší se a konvalinky a už máš 20 minut do cíle. To je hezký závod, takže to chci ještě třeba já ještě jednou jet, jel jsem to dvakrát. Tak to chci určitě ještě se tam vrátit. A letos nějaký plán takový? Já vím, že letos je to hrozně těžký, že jo? Ale měl jsi plán nějaký? No, jizerská 50 už je takový standard, ale letos jsem to opravdu vypustil. Jo. Protože jsem nevěřil, že to vlastně se uskuteční. Vypadá to tak, že se to uskuteční jenom pro tu elitní kategorii. Takže pro ty rekreační turisty, jako jsem já, tak se to... No počkej, ty jsi šéf-trenér Nosáč týmu. Já tady koukám nosáč.cz, možná někdo, kdo nás sleduje, si vygooglil a podíval se na váš tým. Ale já vůbec chci říct ještě jednu věc, protože my třeba u nás tady máme běžecký trenaže, ale já vím a viděl jsem fotky u tebe, že vy máte vlastně běžkařský trenažer, nebo je, že na tom pásu ti lidé jedou na kolečkových lyžích. Je to tak? Popiš mi to, co tam vlastně všechno zkoušíte a děláte. My jsme Kde vás najdou lidi ještě, kdyby někdo chtěl jít? Rád řeknu, ale není to úplně pro všechny, ale můžu si to vyzkoušet více. Kdo by chtěl. My jsme s Liborem Velíkem před nějakými, což je můj kamarád a to je člověk, se kterým právě jezdím tady na ty dlouhé závody. Takže Libor Velík, nadšenec, lyžař, běžkař, tak s ním jsme vlastně se bavili asi 5-4 roky zpátky. A já jsem furt věděl, že celosvětově existují takovéto pásy už řadu let v Rakousku, v Norsku, ve Švédsku, ve Spojených státech, v Kanadě, že existují, že na tom ti nejlepší závodníci trénují, analyzují svoji techniku. A já jsem vždycky říkal, to by bylo skvělé, kdybychom to měli my tady v Čechách, jo? Kdyby se na tom měli dělat nějaký psí kusy. No, takže jsme nějak na to přišla řada. Zrovna Libor dal slovo s nějakým si kamarádem dalším, no a našel firmu, která vlastně vyrobila takovýhle pás, takže Libor Velík je vlastně člověk, který první v republice vymyslel ten prototyp, vyrobil ho. A takže před 3 lety jsme to vlastně spustili, ten projekt. No a je to pás, který vypadá podobně, jako když jdete do fit centra jdeš a když si tam zaběhá, tak potom to je trošku širší, protože kvůli bruslení, takže jsme potřebovali asi tak 2,5 metru široký pás a na dílku to má bezmála 3 metry, tak aby vlastně člověk se tam mohl pohybovat. No a takže jsme jediný v republice, respektive nejsme jediný v republice, ale byli jsme skoro první. Tenhle ten pás má vlastně biatlon z SKP. Jablonec mají tenhle ten speciální pás přímo ve svém středisku v Jablonci, takže my jsme byli, sice dřív jsme to měli vyrobený, ale jasně, díl jsme to dali do provozu, ale k nám může kdokoliv, takže kdokoliv se takže... chce nechat pověsit do úvazku a svíst se na tom, tak může. Takže teoreticky, kdyby jsem třeba chtěl od vás jako opravit techniku běhání, nebo abyste se mi na mě podívali a třeba nějaký zátěžový test, tak můžu na nosáč.cz najít kontakt, zavolat a vy si mě pozvete, dáte mě takový kšír, abych někam neodpadl a budete mě mučit na trenažeru. Má to jedno specifikum, vlastně jezdí se na tom na kolečkových lyžích, což úplně není jednoduché, ale kdo trošku ovládá běžecké lyžování, tak vlastně časem by se do toho dostali, do té jízdy na kolečkových lyžích. Já často chodím na Miladu trénovat, takže vidím, že těch kolečkových lyží už je tady
dostupných v České republice a vůbec v Ústeckém kraji a tady v Ústí, že má už řadu lidí, takže kdyby někdo chtěl, tak určitě k nám, když zavítá, tak já to vpustím a odejdu a vrátím se třeba za dva dny. No tak to radši ne. Ale ty vlastně, když to vemu, tak ty vlastně tady pokračuješ ve své profesi, protože tady vlastně na fakultě učíš lyžování, jezdí se na kurzy, učíš studenty, takže teďka tam vlastně teoreticky se to akorát mění na jako veřejnost teoreticky, takže kdokoliv teoreticky k tobě může jít, protože já jsem si ta technika na tom, nebo na těch běžkách je zcela zásadní, aby si to člověk užil. Určitě, jo? Určitě. No. Takže, jak, pardon? Něco? Je, určitě, jediný specifikum je ta jízda a ta dovednost na těch kolečkových lyžích. No. Jinak ten pohyb je vlastně podobný. No. Teď malinko píchnu do vosího hnízda, nebo do vosího, tak jako se podíváme k nám do hnízda. Jaká je vlastně úroveň studentů tady u nás na katedře v rámci běžeckého lyžování? Ale bacha, já musím říct, že jsme tady měli jednu významnou studentku, která jako opravdu si myslím, že ta byla ozdobou vůbec tady naší katedry a ta si myslím, že na běžeckém lyžování by rozhodně neměla problém. Já to řeknu, studovala u nás vlastně Eva Vrabcová-Nývatová, ale já mám pocit, že na kurzu nebyla, protože ona studovala obor, kde vlastně kurzy nebyly. Jaké by bylo jen tak mimochodem mít Evu Vrabcovou-Nývatovou na běžeckém kurzu? Je úžasný samozřejmě, ona by byla demonstrátorkou všech těch dovedností. No. Ta úroveň... No, po našem absolvování našich kurzů jsou samozřejmě na vysoké úrovni, protože nemají šanci projít, ale všeobecně ty dovednosti u těch studentů jdou ve všem asi malinko dolů, ale my se opravdu snažíme to naučit, takže někdy to není jednoduchý, někdy to je složitý, ale pokud mají aspoň nějakou takzvanou dovednostní gramotnost nebo takovou tu inteligenci, tak určitě projdou a naučí se to nakonec. Ono to má, je to otázka rovnováhy a pak už jenom jezdit. Já jim vždycky řeknu, už jenom 1000 km. To jsem svědkem, ano, protože občas na tom kurzu jsem, takže vím. A vím, že se věnujete jako s kolegy, takže vím, že v té stopě, kdo nás sleduje ze studentů nebo bude se dívat ze záznamu, tak tohle to může jenom potrhnout, že určitě to tam je. A shodou okolností zdravíme, pokud by se na nás dívala Evča Nývatka a přejeme brzký návrat. Asi ne do běžecké stopy, ale na běžeckou v podstatě silnici, protože... Ona utekla trošku, ale no, dělala si dobře. A já si myslím, že ten její ohromný úspěch na mistrovství Evropy, kdy přivezla vlastně od dob zátopka velkou medaili po dlouhé době, tak si myslím, že ta cesta k té atletice... A teď vlastně ty děláš atletiku taky, takže kdokoliv fandí sportu, tak je jedině rád. A já jsem hrozně rád, že Evča vlastně byla tady u nás na katedře a opravdu byla ozdobou v té sportovní stránce tady vlastně těch studentů, které tady máme a máme vynikající studenty. Můžeme zmínit... Jenom chci říct, abych to nevyznil nějak špatně, my za ten týden opravdu ty studenty to naučíme. Ano. Takový jsme prostě borci, my to prostě umíme. My se chýlíme ke konci, protože jsme si vyčlenili cca tak nějak hodinu debaty. Nevím, jestli se tam objevily některé komentáře. Vidím, že ano. Já tady nakouknu. Já jsem se neučesal. Já tady nakouknu jenom. Takže... Mám nějaký dotaz? Mohair, skin pro klasiky amatéry. Martine, tvůj názor na mohair, skin pro klasiky amatéry. Jak jsem říkal, je to těžký, protože musíte zvolit správnou tvrdost té lyže. A musíte to dostatečně dobře naimpregnovat, tak by to fungovalo. A říkám, není to úplně zadarmo, musí se to trošinku malinko umět. No. Mm-hmm. Já bych začal, pokud to neumí ten člověk, tak bych začal spíš na těma šupinama, nebo s těma šupinama. Nebo existují, firma Peltonen má nanogripy takzvané, což je taky speciální, zase nano, taková speciální skluznice. Chce to vyzkoušet, no. Chtělo by to někde do nějakého test centra, kde si to vyzkouší ten člověk. A to je možný, že třeba v učovnách něco takového mají? No, určitě, nebo... mají mohérové lyže, mají, no. Takže ale tam... Určitě. Tam by možné zajít. Samozřejmě, my jsou teďka zavřený, ale těžko
Ale ta moje zkušenost s mohárem je taková, že pokud nebude ta odpovídající tvrdost té lyže, tak je to trošku problém se odrazit. Jinak je to skvělá věc, jo? Když potom to trefíte a máte to dobře naintegrovaný, tak doporučuji. Jinak zdravíme Juru, to byl dotaz od vlastně ředitele Miladatlonu, takže zdravíme Juru. No a současně Honza Hanus se ptá, jaká je cesta se dostat do nosáče týmu? Já Honzu taky zdravím, Honzo, čau. Až nějaký ty peníze jako pro tebe jako trenér a profesionální sešnu, ty chceš těch 30 tisíc čistýho, no tak samozřejmě je to možný. Ne, ten nosáč tým, to jsou opravdu amatéři, tak jako já, nadšenci, jenom tak z hecu, nechali jsme si udělat stejnokroj a snažíme se prostě to propagovat, to běžecké lyžování. Takže Honzo, klidně můžeš samozřejmě stoupit, jestli nechceš plat, tak nebude problém. Je to, já si myslím, že běžecký lyžování, přesně jak říkáš, je v podstatě fenomén, protože to klasický běhání většina lidí provozuje v tom relativně přijatelném počasí a takové to zimní vlastně běžkování je potom při těch úplně nepříznivých podmínkách. Pojďme ještě k jedné možná otázce, která zůstala úplně nezodpovězená. Podle Martina Noska, jaké je ideální oblečení běžkaře? Jak by se vlastně to proto je oblíknout se do nepříznivého, v létě je to jednoduchý, že jo, tam ale na tý, co bys doporučil ty jako na oblečení do toho takového počasí letního? Určitě vrstvy, takže nějaký vrstvy. Já teda, když jedu závod, tak mám v podstatě dvě vrstvy, mám nějaký základní vrstvu, takovou tu teplou, to znamená nějaký oblečení typu mojra nebo něco takového, které dýchá, které je prodyšné, a nahoře pak mám takovou slavou kombinézu. Mně je teplo, že když jedu, tak já jsem docela spocený, když je minus 10 a jezdím v čelence. No ale na to rekreační běžkování určitě dvě základní vrstvy na nohy, na nohách, mě nikdy nebyla zima. Jo? Až teda na jednu výjimku, a to byl, jsem byl malej, a to tady taky nemůžu říct, něco mi zmrzlo, ale to jsem neměl dobrý vybavení, takže když je minus 20, tak používat třeba noviny, jo? A? Na určitá klasika. Místa, u určitého pohlaví, jo? Takže noviny potřeba při minus 20, ale v každém případě dvě vrsty na nohy, to stačí asi, nějaký šusťák, který vlastně je takový proti tomu, aby se ten sníh tam nabaloval, aby ten člověk nebyl jako koule, tak je to dobrý, když spadne, tak ono to z toho sjede, naopak, když je pak jako koule, tak si řeknu, a on spadnul, podívej se, jak sněhulák. No a tady navrch bych řekl nějaké tři, čtyři vrstvy, to znamená zase nějaký takovou tu první vrstvu, tu termoizolační, pak nějaký flíz a pak nějakou zase produšnou bundu ideálně, takže tři a nějakou vestičku jako čtvrtou, kterou můžem sundat, nebo větrovku, kterou sundám, když mi je teplo, když jedu z kopce, tak si ji vemu. Takže nejhorší je, když vlastně vidím některé ty turisty, kteří jedou třeba v džínách, a nebo jedou v těch lyžařských sjezdových kombinézách, to znamená hrozně tlustej, pak jsou vlastně hrozně červený, jasně, spocený. A on se pak zastaví a promrznou. A promrznou. No. Takže nejlepší je vrstvit a samozřejmě odkládat, přikládat vrstvu. Zmínili jsme běžecké vybavení, běžkařské vybavení, zmínili jsme, jak namazat, zmínili jsme, jak se obléct, zmínili jsme, kam jet na závody. Co jsme nezmínili, Martine? Zůstalo něco, co by si chtěl sdělit lidem, co nás dneska poslouchají, nebo poslouchat ze záznamu a ještě něco by měli vědět, nebo cokoliv? Já bych jim chtěl popřát hodně sněhu, protože ten je nejdůležitější, bez něho to nejde. Ale v každém případě, když najdou tu lásku k tomu běžeckému lyžování, tak jako já třeba, tak je to skvělý. My třeba s rodinou jsme si udělali teďka, když jsou takový sněhový podmínky, tak za barákem, za panelákem máme vyšlápnutou vlastně běžkařskou stopu na bruslení. 500metrový kolečko jsem jim tam ušlápnul a denně prostě tam vyrazíme a jezdíme. A jedu. A jsem strašně rád za ně a za to, že vlastně celá rodina
ať už syn, Štěpán, čau, Eliška taky, tak se vlastně to lyžování běžecký dělají. Takže a dělají to skvěle po tatínkovi. Přesně tak. No a chybí pozdravit ještě manželku Teresku, ano, Martina, takže aby to bylo komplet. A vás všechny, kteří se nás sledovali, protože děkuji, že jste byli přítomni debatě s doktorem Martinem Noskem, členem katedry tělesné výchovy a sportu Univerzity Jana Evangelisty Purkyně a současně můžu to říci mým kamarádem. A Martine, já ti ještě jednou moc děkuji, že jsi přijal pozvání a byl se dnešním hostem. Díky moc. Davide, děkuji za pozvání, nebo jste věděli, tak David taky tu vizerskou 50 má za sebou minimálně jednou. Díky moc, mějte se hezky, na shledanou. Na shledanou.